Takže čus, se ti tady u dalšího líka z hry Brawl Stars a v dnešním líku budeme hrát challenge o 8-bita. Vyhrál jsem ji bez prohry, takže by to mělo být super videjko a pojďme hypnout 5 odběratelů, myslím, že mi v tuhle tu dobu zbývá 20, takže budu moc rád, mám už připravený speciál, sice už to nějaký youtubeři dělali, ale budu fakt moc rád a jdeme do hry. On the floor, the pain is on the field.
Takže díky moc za zhlédnutí videa, pojďme teda hypnout těch 5 odběratelů, protože bude speciál, který vydám tak do 2 týdnů, než budu mít těch 5 odběratelů, možná už mám teď v tu dobu, jak tohleto video vydám, asi jo. A jestli se ti videjko líbilo, což myslím, že jo, tak můžeš dát like a čau.